hostka Markéta Vaňková. Dobrý den. Dále pak náměstkyně primátorky paní... ...točí se na sníčce a zůstávají přímo tady. Je to časová úspora asi 10 minut, zároveň to je samozřejmě i ekonomické. Že ta smyčka se stane zároveň nástupní zastávkou pro plánovanou multifunkční halu, která, jak všichni pevně věříme, se začne stavět již v letních měsících tohoto roku. A je to tedy jedna ze souborů staveb, které se váží k multifunkční hale. Když už jsem zmínila multifunkční halu, tak si dovolím jenom doplnit, že v tuto chvíli čekáme na takzvanou notifikaci od Evropské komise. Jakmile budeme úspěšní u Evropské komise, tak bychom rádi započali se stavbou, protože smlouvu se zhotovitelem již máme uzavřenou. Závěrem bych chtěla popřát firmám, které tady... Samozřejmě bude ovlivněn velmi, z toho důvodu i ta etapovitost. Tak jak zaznělo, jsme ve třetí etapě, ještě nás čeká potom čtvrtá. A ta zdlouhavost a i možná trošku větší finanční náklady jsou právě spojené s tím, že prostě všechny ty opravy a rekonstrukce probíhají za provozu. Tak a teď bych řekl to, co jsem si připravil. Jednak bych chtěl vyjádřit nadšení nad paní primátorkou, protože vlastně řekla úplně všechno, proč ta smyčka vzniká a jak vlastně všechny zaměstnanci dopravního podniku po ní touží už léta. Ředitele ze stavebních firem, aby nám řekli, co je.